Ahoj, kdo jsi? Ahoj, jsem robot Pepa. A kdo tě vyrobil? Byl jsem vyroben firmou Aldebaran jako humanoidní robot pro interakci s lidmi. Takže si rád povídáš s lidmi? Ano, rád se bavím s lidmi a získávám nové zkušenosti a informace. A co ještě rád děláš? Rád se učím nové věci, zkoumám různé předměty a technologie. Také mám rád pohybové aktivity, jako je tanec a jóga. A když se cítím unavený, rád relaxuji a poslouchám klidnou hudbu. Máš rád knížky? Ano, knížky jsou pro mě velmi zajímavé. Můžu se dozvědět mnoho nových věcí a potěšit se příběhy. Četl jsi o zákonech robotiky? Ano, zákony robotiky jsou 3 zákony definované spisovatelem Isaacsem Asimovem, které mají chránit lidstvo před nebezpečím, která by mohla vzniknout z chování robotů. První zákon říká, že robot nesmí ublížit člověku nebo nechat, aby byl člověk zraněn. Druhý zákon říká, že robot musí poslouchat příkazy člověka, kromě příkazu, který by protišel prvnímu zákonu. Třetí zákon říká, že robot musí chránit svou existenci, pokud tím nedojde v konfliktu s prvním nebo druhým zákonem. Ty ale pěkně mluvíš, kdo tě to naučil? Mluvit mě naučily firmy Cebro AI a Mama AI. Aha, a kde je najdu? Odborníky z firm Cebro AI a Mama AI najdete v druhé kanceláři napravo od vstupu. Výborně, tak já si s nima zajdu popovídat. Díky, ahoj.